celé České republice ožily knihovny ve večerních hodinách s akcí Noc Andrzene. Že je to druhý ročník a že přivítáme téměř jednou tolik, co bylo loni. Loni jsme měli 13 dětí, ale letos už je to 21. Také děti z Chlebičova se měly možnost takovéto události zúčastnit. Proč jste tady přišli? Vy nevíte? No ale teda, co já s váma budu dělat? Já jsem Bludimíra a víte, co mně se stalo? Normálně v mém pohádkovém království nahoře se mi ztratily pohádky a celé se mi pomíchaly. V místní knihovně byla noc konána podruhé a letos v pohádkovém stylu. Protože jsme nazvali tenhle ten počin jako z pohádky do pohádky, takže samozřejmě děti budou nejenom hledat pohádky, budou mi hledat také písničky, budou hledat samozřejmě názvy pohádek a budou dávat pohádky na správnou míru. Potom si samozřejmě taky něco vyrobí na památku, no a potom budou hezky spinkat. Děti přišly v dobrém rozmaru a na akci, ale i na kamarády se velmi těšili. Jsem mile překvapen, že na tuto akci Noc s Andrzenem se tady přihlásilo 21 dětí. Vrcholem je vždy přespání v knihovně, které je pro děti velkým zážitkem. Paní Mošová to pojala opravdu ve velkém stylu a je to jenom dobře, že si ty děti tady v té naší malé obci našli do té knihovny takovou pěknou cestu, takže já jim přeji, aby se jim tady líbilo a doufám, že budou mít z toho krásný zážitek. Z Chlebičova Markéta Aníková.